kamarád Rudaš Vaříček, CK Livingstone, když čundroval, stejně jako vy, po Antarktidě, tak tam prostě do flašky vzal kus ledu nebo ledovce a ono to samozřejmě cestou sem zpátky roztáhlo. Takže od té doby já si tu flašku tady šetřím, že až přijde někdo jako hrozně zajímavý, takže ji společně pak nalejeme do bělý. A tak to je ona. Já jsem myslel, že řekneš vypijem. No, nevím, jak to dopadlo. Co nejde, je to ta ukázka toho, že když narvete flašku tím sněhem, tak to odběde, tak no, to, že je, si uvaříte ten čaj. Takže to teda napadlo až pozdě. No. Už jsem byl pryč. Takže já se teď omlouvám, že běžím právě do věže provádět nějaký lidičky, tak jako budu provádět vás. Ale než mi pak zdrhnete, tak prostě dojdeme na most. To už jako třeba mimo kamery, já to když tak dám Míro a dnes ještě tak to dám na web, tu fotku, nebo vám pošlu, jak přilejváme společně do soutoku s pánem.